Vítku, premiéra v mistrovském zápase v dresu Pirátů. Byl jste hodně nervózní před zápasem? No, ani ne, tak s některýma zápasy mám z Kadaně už zkušenost, takže nervozita musela jít stranou. To znamená, ta anabáze v Kadani vám pomohla v tom, že jste si osahal první ligu? Jo, určitě jsem se trochu obouchal a všechno v pohodě. Jak jste se cítil na ledě? To první střídání hned bylo hodně povedené. No, dneska jsem se cítil fakt dobře, vyspal jsem se, dobře jsem se najet a všechno bylo OK. Překvapilo vás, že jste byl hned ve druhé formaci? No, jako překvapilo mě to hodně, ale je to volba trenéru a děkuji jim za to.